Já vám přeju požehnaný večer, budu vám všemu samozřejmě. Já jsem dnes sem přišla, abych vám řekla dobrou zprávu. Nedávno jsme slavili Velikonoce, kdy byl ukřižovaný Ježíš Kristus. Ježíš Kristus přišel na tuto zem, aby vás zachránil od věčné záhuby. Bůh spořil tuto zemi a všechno, co je není, spořil nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden, stvořil prvního člověka, který se jmenoval Adam, a vyměl mu žebro a učinil z něho ženu, která se jmenovala Eva. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si nevzali ovoce ze stromu, že když si vezmou toto ovoce, bude to jim duchovní smrt. V té zahradě Eden, kromě Adama a Evy, byl ještě někdo jiný. Byl to Satan, který měl podobu hada a začal našeptávat Evě, aby si vzala ovoce ze stromu, že když si vezme ovoce ze stromu, bude jako Bůh. První lidé byli jako bohové, měli boží vlastnosti, žili v boží slávě, nic jim neskázalo. Ale hád, ten dávný pokušitel, pokoušel neustále Evu, aby si vzala to ovoce, že když si vezme to ovoce, bude jako Bůh. Nakonec Eva si ovoce vzala, pojedla, dala také Adamovi a v tu chvíli se lidstvo zdálilo od Boha, protože se dostali se do hříchu a že Bůh je čistý a svatý a předtím žádný hřích musel Adama a Evu vyhadat potrestat tím, že je vyhnal ze zahrady Eden. Nechal strážit tu zahradu anděli svými cherubí, aby nedovolili nikomu, aby vstoupili do zahrady Eden. Proto vím já, proto vzdálili od Boha, že tento hřích. Proto se nemůžeme dostat do nebe. A proto Bůh přemýšlel, že vymyslí dokonalý plán záchrany, protože nechtěl, aby nikdo z nás se ten hřích a doma, aby se do nebe nedostal. Proto je říká Jan 3. kapitola 16. verš, neboť Bůh tak miloval svět, že nás to vytvořil, aby zahynul, ale měl život věčný. Aby se soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn spasen. Bůh poslal svého jediného syna, Ježíše Krista. Nechal ho narodit, nechal ho mučit, nechal ho trápit, nechal ho ukřižovat. Popsal všechny hříchy, všechny nepravosti, koronavirus na kříži, všechny nemoci minulé, přítomné, budoucí, všechnu nepravost, který ví veškeré zlo, aby vám zajistil věčný život, a ten život, abyste mohli jít jednou do nebe. Římanům 10. kapitola 9. verš říká, vyznáš-li ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěří, že pokud jsem z mrtvých, budeš zachráněn. Pravda je taková, že každý z nás potřebuje spásu a záchranu. Ať už to víte nebo ne, ať už chodíte do kostela nebo nechodíte, ať už věříte něčemu jinému, sám Ježíš řekl na toto zemi, řekl v Janově evangelium, 14. kapitola 6. verš, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Sám Ježíš řekl, že on je cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze něj. Proto nemůžete se, přátelé, dostat než do nebe, než skrze osobním pozvání Pána Ježíše Krista do svého života. Proroci, jako byl prorok Izajáš, prorokovali, že trpěl za nás, že to byly naše nepravosti, které na sebe vzal. A my domnívali jsme se, že je uvid od Boha pokořen, ale on byl proklán pro naši nevěrnost, mučení snášel, pro náš pokoj a jeho jistami jsme uzdraveni. Proto, přátelé, jsme dnes sem přišli, abyste měli šanci přijmout Ježíše Krista do svého života. Učinit ho svým pánem a spasitelem. Abyste mohli jít nad nádherné místo do nebe, až bude čas. Nacházíme se v poslední době. Jsou to poslední časy, které je napsáno Božím slově, že budou tyto časy se dít. A jsou to znakem toho, že přichází Ježíš Kristus pro svůj lid
pro svoji nevěstu, pro ty, který ho přijmou jako svého pána spasitele. Když si odnese domů, ostatní tady zůstanou a budou procházet hezkýma věcma. Protože říkáte, že brzy skončí koronavirus a tyto věci. Není to pravda, budou ještě daleko horší věci za této zemi. Ale vy můžete mít jistotu v tom, pokud se rozhodnete pro Ježíše Krista, že budete zachráněni a spaseni. Proto se vás na závěr zeptám tři otázky. Víte jistě, že jste spaseni? Víte jistě, že jste zachráněni? Víte jistě, že jste dneska odešli, že půjdete do nebe? Pokud ne, chci vás poznat tomu, abyste se se mnou modlili, abyste mohli přijmout Ježíše Krista do svého života a učinit ho svým Pána Spasitele a až bude čas, abyste mohli jít do nebe. Pokud je tady někdo takový a chce to přijmout Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele, můžete se se mnou modlit takto. Pane Ježíši, já věřím, že jsi Boží syn. Pane Ježíši, přijď mi do mého života, staň se mým Pánem a Spasitelem. Odpusť mi všechny mé hříchy, očisti mě svou svatou krví. Uzdrav moji duši, duchu i tělo. Děkuji ti, že jsi vstoupil do mého života, že jsi se stal mým Pánem a Spasitelem. Amen. Pokud jste se modlili a mysleli jste to vážně, věřte, že Bůh vstoupil do vašeho života. Váš život nezůstal stejný, byly vám odpuštěny hříchy a dnes, kdybyste odešli, tak půjdete do nebe. Pak vám chci doporučit, abyste si pořídili Boží slovo, Biblii, protože svící lampu pro naše rozhněvá slovo, jak říká Žalm 119.5 po cestě. A pak se modlete k Bohu, protože modlitba je dialog a ne monolog. Já mluvím s Bohem a On mi odpovídá. Pokud jste se ještě nerozhodli pro Ježíše Krista, tak se zeptejte, Bože, jestli jsi, dej se mi poznat. Protože Boží slovo říká, když uslyšíte jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce ve vzdoru. Takže proto jsme slavili Velikonoce, proto Ježíš Kristus přišel, aby nás zachránil a dal nám věčný život. Takže přeji vám požehnané zbytek dne, mějte se krásně.